Vítám vás u dalšího nového videa. Dneska si zahrajeme piano. Můžeme jít na to. 3, 2, 1, tak. Já to jako umím, ale myslím, že jsem dobrý. Hnedka dávejte lajky a odběr a zvoneček. Dobrý. Dneska jsme dobrý. Dnes jsme umřeli lidi. A jsou tady další písničky, nejenom tohle. A můžeme jít na to. A bereme penízky. 22, teda 21, pardon lidi. Kámo, to je ten, co Dáme křížek. Dáme znova. Stop. See the way you shine. Take your hand, my dear, and bless the yo. Me mama stick and back, you make a 7 tie. May to je dobrý. Yes. One you want to make you, baby want you make. Nike kicks. You want to make you, like my phone. Nike kicks. That is so fire. You want to make you, like you. Nike kicks. Jedeme bomby. Penízky. Dobrý, jak to bylo fakt dobrý. Dobrý, to dáme. Teď se dáme domů. Ale furt takový blbý reklamy, nebo co to je furt. Oni teď si dáme wanču, to už ne. Reklama! Lidi, dáme si tady číča, mačka. Se. Bum. Tibi. Bombe, jedeme. Bum. Bum. Ni mi casa. Dobrý. Mi casa. Jsem v tom dobrý. Pici, chapa, rubi, abadabada, dingori, rubi. A ne! Sikra! Ne, dobrý. Bum, pojď. Křížek. Tak. Teď si dáme na tu reklamu. Recuklikace. Jdeme na to. A dobrý, že to nešlo. To potěším lidi. Jo. Ne. 1 hodinka mám na celý den. Je to dobrý, ale teďko si prostě mě. Zkusím to. Lidi, ale počkej, není to rychleji zase. Chlapica! Bum. Bum, jedeme. Cože? Bum. Poté a. Skibidi wapapa ještě. Papa.
celý den. Já to dál. Počkej. Dobrý. A máme hodně. Sem pojď, a bum, pojď. Na celý den jsem Bum. právě, když počkám hodinu. Dobrý a dáme lidi, reklama. Lidi, dobrý, úplně dobrý. Tak, mám zase to divnou reklamu. Dělej. No, dělej, dobrý. Ne, To je špatný. dáme. Za reklamu bych zkusil. No, za reklamu bych sem zkusil. Tady to, za reklama. Dobrý, hrajeme lidi. Jsem si